Technologie a internet nám dávají nekonečné možnosti. Umožnili nám získávání informací, komunikaci s celým světem a dali vzniknout novým odvětvím. Bohužel nevznikla jenom ta, která nám dělají život příjemnějším. Stejně jako se od dětství učíme rozpoznávat nástrahy reálného světa, musíme se naučit rozpoznávat nebezpečí i na internetu. Ta jsou o to větší, že bezpečné stránky a aplikace jsou jenom kliknutí od kybernetických podvodníků. Nejsou to jenom jednotlivci či malé skupiny, ale celá call centra roztroušená po celém světě. Profesionální podvodníci mají za sebou stovky až tisíce hovorů, během kterých se snaží okrást potenciální oběti. Mluví česky a odvolávají se na fakta a důvěryhodné instituce. Vydávají se za pracovníky bank, policie, investiční poradce nebo prostě obyčejné lidi, kteří reagují na váš inzerát. Využívají široké databáze dat, které jsou ke koupi. Triků je spousta a každý den vznikají nové. Proto neexistuje jeden postup, kterým se vyvarovat všem. Než se nadějete, přijdete o své osobní údaje, úspory nebo soukromá data. Váš příběh se stane dalším z tisíců podvedených, o kterém se nebude mluvit. Procházka, prosím. Dobrý den, já vám volám, vy jste mi jenom odepisoval na inzerát na bazoši ohledně iPhoneu. Falešné e-shopy, inzeráty nebo odpovědi na inzerát, s tím se setká každý, kdo se někdy v onlineu snažil něco prodat nebo koupit. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli ještě máte zájem? Mám zájem. Super, dobře. Tak jo, tak teď abychom to udělali tak, že já samozřejmě mám jako ten telefon, protože se tam nějakých 18 tisíc, nemůžu jen tak jako poslat. Tak jestli jste byl v pohodě s tím, kdybychom to buď to udělali přes DPDčko. Neplaťte skrz neznámé platební brány a pokud si nejste 100% jistí, že se jedná o ověřenou stránku, nikam nezadávejte svoje platební údaje. To, že je tam logo známé firmy, jako je ČSOB, DPD nebo PayPal, neznamená, že jste na jejím webu. A nebo mi to pošlete a já vám ten telefon pošlu, jak mám přijít peníze. Jo, asi já vám to vlastně můžu poslat na účet a jestli vy mi to potom jako nějak předáte, jak, já jsem taky z Prahy, tak se můžeme potom někde potkat. Já jsem pracovně jakoby pryč, já mám ten telefon u sebe, a tak bych vám ho prostě poslal normálně poštou a můžu vám mít vaše číslo účtu a pošlat vám prostě, pak když mi pošlete potvrzení, že ta platba odešla, tak já vám pak pošlu potvrzení z pošty, že jsem to poslal. Lidská touha snadno přijít k penězům je odjakživa cílem podvodníků. Současný rozvoj kryptoměn přišel s obrovským nárůstem falešných burz, kryptoměnových podvodů a krádeží. Procházka, hello. Dobrý den, halo. Hello. Hello. My name is Elena, I'm calling you from Project Quantum System. You want to work online with us, do you remember? Yes, yes, yes. I sent you new message with a card and you write your card in this message. And trial one more, okay? Okay, okay, thank you. Okay, my dear. Thank you. Okay, you can write me in Telegram, I wait you. Okay, thank you, bye-bye. Kdo může být pro podvodníky zajímavý? Kdokoliv, kdo chce peníze. Jsou neoblomní a pokud jim nejdete na ruku nebo si nevíte s něčím rady, jsou schopni vám opakovaně volat a otravovat vás, dokonce i z jiných čísel. Při našem natáčení nám jedna falešná burza volala 6x za 15 minut. Tak se pojďme mrknout na Facebook. Satoshi Bitcoin. A můžeme získat odměnu 0,39 bitcoinu. To je sympatický. Tak pojďme na to. Je takhle, že mám kliknout claim reward. Connect to a wallet. Coinbase, Cardano. To jsou krypto peněženky. Import to Coinbase.
Sociální inženýrství, aneb manipulace za účelem získání vašich peněz nebo dat. To vše skrze znalost lidského chování. Zranitelní jsme vůči němu všichni. Aleš Novák, dobrý den. Dobrý den, tady záchranná služba Mezivrší. Pane Nováku, prosím vás, vy máte vnuka? Mám vnuka, no. Tomáš se jmenuje. Výborně, tak my tady máme malýho Tomáška a on nám propad dveřma s skleněnýma. Tomášek je tady pořezený. My ho potřebujeme nutně odvést do nemocnice na pohotovost. Aha. A potřebujeme a jak nás uhradit primární náklady. To nemůžu tak. Potřebujeme, bohužel to od vás potřebujeme. A tak já tam, zajedu. A kde je? Já tam zajedu teda a tam na místě. Bohužel, my jsme bohužel na školním výletě a docela dost to spěcháme. Buď sem přiletí vrtulník, nebo za váma posíláme policejní hlídku. My prostě potřebujeme nutně za prvý proplatit škodu, která tady vznikla. Tak já tam zajedu a proplatím to na místě a vám to takhle nejde. To nejde. Omlouvám se vám, pane Nováku, to prostě nejde. No, já vám posílám do SMSky platební údaje. Tak dobře. Aby vám to přišlo, je to 25 000 za rozběře plus nějaká základní ošetření. Tak dobře, jak zaplaťte to. Tak dobře, já to teda vyřídím, to se nedá nic dělat. Dobře, já mu musím pomoct. Posílám vám to obratem. Děkuju, musím končit. Naschledanou. Dobře, naschledanou. Ahoj Tomášku, tady děda, ty nejseš v nemocnici. Podle dat jsou nejčastějším terčem útoku seniori či lidé žijící sami. Klasičtí podobní šmejdi nezmizeli, pouze se přesunuli na internet. Zatímco oficiální dokumenty či laciné produkty musely alespoň existovat, v dnešním světě e-shopu a internetového bankovnictví, zakrývání telefonních čísel a moderních technologií můžete přijít o úspory, aniž byste jim otevřeli dveře. Aleš Novák, prosím. Dobrý den, tady Zdeněk Přibyl. Já vám volám z blockchain.com a chtěl jsem s vás zeptat, jestli jste někdy slyšel o kryptoměnách a jestli byste chtěl zabezpečit vaše vnoučata a vaše děti do budoucna. Tak určitě vnoučata bych chtěl zabezpečit, ale vůbec nevím, co je kryptoměna. To mi nic neříká. Blockchain je metoda, je to technologie. Je to investice, která momentálně hýbe světem a my jsme vás vlastně na vás dostali kontakt od vaší banky. Jedná se o to, že my vlastně nabízíme lukrativním klientům možnost vydělat velké peníze. Jedná se opravdu o obrovské zvýhodnění vzhledem k současným pádivé inflaci. Tak. Jsme vám chtěli nabídnout, že kdybyste chtěl, tak vám můžeme pomoci vaše peníze zhodnotit. Ale tak to by se mi líbilo. Ale vůbec tomu nerozumím, to byste mě musel nějak pomoct v tom. To je úplně poradit. To já vás dokážu navíc, dokážu vám poradit. Dobře. A ukázat vám, jak se toto. Tak to by... sebe je počítač? Počítač momentálně nemám, ale můžu se přemístit k počítači dobře, později. Dobře. Nebo... Tak až budete u počítače, neváhejte na toto číslo zavolat. Dobře. A já vám pomůžu zhodnotit vaše úspory. Tak to by bylo výborný, to by se mi líbilo. Promluvte si s vašimi blízkými o online nebezpečí. Stejně jako vám rodiče říkali, ať neotevíráte dveře cizím lidem, možná i oni potřebují slyšet, že nemají odpovídat neznámým osobám na e-maily. Pokud vás někdo podvedl, nebojte se o tom mluvit. Když budeme vědět o nástrahách a postupech útočníků, stížíme jim práci a vám se může dostat pomoci. I vaše zkušenost může ochránit ostatní. Co dělat, abyste minimalizovali šanci na hacknutí? Používejte dvojí ověření, různá hesla a neklikat jen tak.